Za věrnou službu si od pana Hanuše dostal svou vlastní místnost na Pirkštejně. Vlastní místnost? Poggers! Čum, ne? Ty vole, mám vlastní skvělou místnost, která výloženě není ani v prasečáku. No dobře, tak možná trochu. Yo, can a low come up in your crib? To je docela dobré. Tak, jak jsem na tom, potřebuji se najíst, takže dáme si sladkou placku, dáme si jablko, dáme si druhý jablko, dáme si sušený maso. Pa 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 pa. Jdeme prodat všechny ty jesty. To bych udělal nejdřív, če? Parťák, ty vole, můj parťák kůň. Máš rád jablka? Páčí se mi. Zas Dere, dík za 8 měsíců. Dík za 52, Inter, dík za 11, Sonar, dík za 4, stovečky, děkuji ti kamaráde. Čau, jak se dneska máš? Čau. By the way, tady je dotazník pro chat. Ok, jdu se podívat. Chat, tady máte dotazník. Když ho vyplníte, budete mít bonusové morální body. Shirley. Grilled fish, dík za 2, Perkselino, dík za 8, děkuji. Teď bychom mohli udělat nějaký vedlejší věci, ne, če? Když jsme teďko dělali velkou tu, když jsme dělali velkou hlavní linku, aby jsme mohli dělat nějaký vedlejší věci. Třeba se stavit na Tamberku za paní Štěpánkou, dělat nějaký košty, který potřebuje. A potom udělej tu popravu, to je Goofy Ass Quest. Ty pičo, no. Udělej pokrovej turnaj, ale ne. Bych mohl začít makat ty vole na těch Přibyslavicích. Jak se to vůbec začíná? Musíš teďko zatím? Já to ochladím. Fuj! OK, tak, jak je na tom? Už má prachy. Pojďme začít stavit Přibyslavice. Mám to, no. Kamu, už máš 14 u sebe. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Na kebulu mu to jebe? Čo ti jebe, na kebulu mu to jebe, jeb. Kamo, a jeho tatkovi to jebe. Odpovíš mi na předchozí dono, D. Možná, čekej. To s tomu prodám, to s tomu prodám, to s tomu prodám, to s tomu prodám. To vysmouvám. Rád bych se pobavil o té ceně. Běž do za divišem, on ti řekne, že potřebuje rychtáře do Přibyslavic. Jo. Souhlasíš? To je moc. Poslední na... Jsme skoro domluveni. Ty smrde. Já věc. 900, baby. Jeffe, budu to posílat do Vispu, kdy to bude, záleží, jak mi vygenerujou z Real Geeku kódy. Abych mohl odeslat, aby to fungovalo. Hail to the king, baby. Jako mám 16, kámo má u sebe teďko, čel má u sebe nějak moc peněz. Nemyslíte si? TF plus 13. 30 tisíc, píčo! POV si stát! Hail to the king, baby. Na ty Přibyslavice to je tak, aby si měl sebe kilo, 15 je docela málo. Gáčo, ale víš, že jakoby ty vole nemusí prostě jako stát ty Přibyslavice teď doslova jako během téhle hodiny. Víš, že to jakoby může tě provázet skrze zbytek té hlavní linky a vedlejších questů. Postupně se tam můžeš stavit. Jo, musí. Ne, nemusí, čet. Chtěl bych využít jistý lázeňský... Řím postavili za noc? Čet, Řím nepostavili za noc. Samozřejmě. Tolik za to. A kolik? Takže ty učíš publikum svoje krás? Ne, já učím svoje publikum, že by měli využít naopak výhodného saba. Prime subs za 79 korun měsíčně, kde to je mega výhodný pro ně. Mají k tomu iPackage, mají k tomu seriály, mají k tomu skiny, mají k tomu hry gratis. Těch peněz určitě litovat nebudeš, to ti zaručuju. Víš? Sterak postavil Řím za hodinu. Sterak, prostě sterak. Četá, jako ty vole streamuje vůbec sterak?
Já jsem ho neviděl live, už ani nepamatuju. Starak streamoval dřív než ty? No, a má odstreamováno víc jak já? Nemyslel jsem si. Už nemůžu odejít. Oni mě tady zavřeli! Jménem Skalice, tam se každý den spawnujou v herním čase labky v platové zbroji s kůmenama. Jo, to je pravda, ve Skalicích jsou ty vole plátový hoši. Ty píčo, na ně bych zašel a zbyl je. Jenže chat, vy zase, kámo, vy strašně, víte, co vy děláte, chat? Vy hrozně rušíte moji pozornost. Vyloženě se mi teď strašlivě chce jít prostě a vymlátit tohle, a pak udělat tohle, a pak udělat tohle, chápeš? Tak typická RPG hra. Já reálně prostě, tady je tolik věcí, které bych chtěl udělat v tom Kingdom Come. A nemůžu se rozhodnout, na kterou půjdu první. A ještě když začne spamovat ty kozy v chatu nebo něco, tak ty prostě už jsem úplně v prdeli. Mám senzorický overload. Já to ochladím. Fuj! Já si jdu ještě to, co mám teďko mimochodem. Mám kovářský nářadí, toho mám dost. Krejčovský budu muset koupit taky nový, koukám. Ševcovský je úplně v pohodě, takže potřebuju to zbrojířský na zbroj. Úctivě zdravím. Úctivě zdravím, pan táto. Hodně štěstí. Nemá na to nějakou knížku, by the way? Herakles a dieta, to už jsem četl, ne? Jo. Nářadí zbrojířského mistra. Za 5, 5, 5? To je svině. Rád bych se pobavil. No. Jdou koupit ty lichý kostky na hraní, jdou ukrást jenom. A co takhle? Tímhle mě váží. If you're 555, then I'm 666. Dobře tedy. What it's like to be a heretic, tudu. Měj se pěkně. Hodně štěstí. To si zvládnu opravit. Kde to mám? Kde je to nářadí do prdele, jsem ho teď koupil. Tadyhle. Tak, tam cinknu ten nový level. Dobrý, a kde je to nářadí? 58 jenom? A údržba už je na 11, to je docela nice. Vadí tě, že někdo jiný tak židuje? Ne, nevadí mě to, vůbec si to nevadí. Ukázal bys mi... Beze vše? Chci level 10. Chtěl bych se zdokonalit. Dobrá. Tak, 500? Není to tro... Ne, ne. Pojďme to trošičku slevnit na 430. Tímhle mě... Tak 440. Stačí to. Tohle je málo. Tak 470. Platí. Hodnej kluk. Skoupím ještě jednu zrovna tu opravářskou sadu, protože vole, ty plátový zbroje ti ničej furt a postupně se v tom budu zdokonalovat, pak to bude brát míň. Už mi zlevil o 0,9 groše. Pojďme si promluvit. Navíc ho stejně pak půjdu vykrást. Že ty seš tam... Souhlasí? No. Ty seš z levnýho kraje. Tohle beru. Tohle beru, má reputace jde nahoru. Chat, vy furt tady mluvíte o tom, prostě ho okradni, ale ty vole, to není jen tak, OK? Teď jsou hodně těžké dveře, víte? Příliš složité, nemám šanci to vykrást. Musel bych hodně ještě trénovat lockpicking a na to vy nemáte trpělivost. Pro vaše usmílový líčka. Mám ty sejvovice mimochodem. Dvě sejvovice. Mně se nechtějí vařit, já jsem línej, já jdu koupit sejvovice, OK, ať můžeme hrát a nemusíme se konstantně vzrušovat, vyrušovat a přerušovat. Co mi na to, čet? Na kostky nejdu, protože nestrácím čas, nejsem dement. Stačí perk opilecký štěstí a lockpickneš všechno, já vím. Nevíš, jestli tady někdo s něčím nepotřebuje pomoct? Tady teď mám jiný starosti. Jsem se jenom zepsal, ty zmrde.
Tak, vezmu si Život v hospodě, píčo, dobrá literatura, ne? Vezmu si slaninu, ta je taky dobrá na jídlo, a sejovici si vezmu dvě. To kolik za to chce? Mám ho krásně na místě. Něco bych udělal s tou cenou. Že seš... Tak tímhle... Dobře. Hele... No koneč... Ty vole. Však si ji uvař. Jo, mě se nechce ztrácet čas tím teďko. Já se jdu posadit a jdu studovat chat. Agrnerdík, kamaráde, sleduje, jak vynerduju tuhle knížečku. Život v hospodě. Ve středu jsem na mítince, ve čtvrtek jsem na mítince, v pátek jsem na mítince a v sobotu zas na mítince. Tomu já říkám literatura facktů, kamaráde. To jsou je Legendary Cyroman reference. Jo. Banjo bude louhovat Oreo do čaje v top dono hrnku, připíjet bráškující pokuřu a pět doutníků naraz a to všechno zapálený zipem a grelu s zapalovačem na Mad Monk Party. Hele čet, já to nemůžu, že má peníze. Jakoby, jako kdo z nás ho zastaví? Pohodlnost místa. Čet, víte, kde by Jindřich měl největší pohodlí na studování? Kdyby seděl na vašem rozkroku. La la la, ty blokem na PayPal, ale prosím tě. Kurva, já jsem tohle to nedal tomu mlináři do truhle, aby to střelil za mě. Kurva, já mu tam nedal ani tohle všechno. No nic, jdeme dělat. V okolí Tanberka řádí kumáni. Ty čuráci. Jdu je hnedka vyřešit. Kde jsou? Bonojhov, pak doleva. Jdu na to. Stejně ho na konci streamu přehodím, vy nerdi. Kámo, Zorgi, os normálně, ten prostě to teďko přišel vytmen. Stejně ho na konci streamu přehodím, vy nerdi. Já jich měl maj sundat ty otěže z toho koně, protože bez nich jezdí ještě o trošku rychlejš. Ragey, díky za pět darovaných sabošů, děkuju moc, šéfe. Nechtěl si nám udělat přibyslice. A to jste u Tanberka, to půjdu pak odevzdat na Tanberg a z rovínka budu moct převzít ten první quest přibyslavicích, abych tam položil stavební kámen základní. Proč nezkusíš dělat na streamu všechny achievementy? Nuda. Proč nemáš motorku? Protože to je rok 1403. Kdy je uzávěrka Top Dona, když končí stream? Budu věřit, že balíčky pro Top Donátory budou i v březnu. Jsou po celý rok. Ten novej Top Dono package je po úplně celý rok 2023. Proč nehraje rádio? Čiže taký rádio? Jebe vám, však tohle je rok 1403. Proč by tady hrálo nějaký rádio? We'll be right back.
slyšel jsem, že rád... Slyšel jsem, že rád paříš kostky, ty hajzle. Už jsem s tím tady. Tak. Teďko, přátelé, vyhraju kostky, než najdu ten kemp, kde vymlátím každýho jednoho labku. Doufám, že budu mít štěstí. Nebudeš, protože já mám liter na první hod, ty ňoumo. 1100. Hail to the king, baby. Gamba. Takhle. Poslal tam bombu. Víc si netroufám. Jenom 300 páď, jo? Tak to teda nic moc, bratře, ty vole, jestli budeš troufat takhle. Tak. Vezmu 50. A zkusíme tady s těma lesněma něco stvořit. 300, 300 páď beru. Jindar přejde do Přibyslavice a zjistí, že přes noc se proměnilo na Bratislavovice. Že já tam ale nechci zbudovat Bratislavu. To půjde. To není možné. Noob. Ahoj, bohužel jsem se nezmohl na větší donosem chudý student. Jinak jak se máme? Já potřebuji tu kostku, proto si nechávám pajdu místo kila. Tady to já potřebuji ty sudý, teda lichý, abych mohl vytočit líťo! Let's go! Vietnam Sack, děkuji ti za 50. Děkuji, šéfe. Petra Elis, dík za 7, Geky, dík za 11, děkuju ti, Geeksy, Víkty, dík za 4 měsíce, Slabe, dík za 34. Samozřejmě, už proto jdu. Aaron, dík za 13, čau. Co to hodil? Tak co to hází? Jen tak. Co ti jebe to, jak mě dohnal s tím skóre instantně? To je bowler. Jen počkej, zmrde. Tak, to je 600, 700, 700 pade a hážu znova. Tak, k tomu ještě tady hituju liter a zapisuju si 1700, mám 4000, bum, prohrál si. Už se to nese, ať slouží. Dobrý den. Koupit nocleh. Nemohl bych tu někde přespat? Jo, místo tu je. A na jak dlouho? Co kdybych zaplatil víc nocí? Ale prachy přede na celu. Kámo, Joe by nemohl být hospodský, protože by neměl žádný stolík. Není to moc? Neproberem to ještě? Souhlasíš? Za tohle nabízíš moc málo. Bude se ti tu... Tak, to je Airbnb. Bůh s tebou. Čo za trénink má hospodský? Čo, no čo, výřečnost, sekeru tě naučí, jo, zajímavé. Nashledanou. Hail to the king, baby. Tady mají určitě sklípek, pičo. Hail to the king, baby. Ty piči. Tam jdu. Velmi snadné. Tak to tady bude víno zdarma. Hail to the king, baby. Hodně těžké. Ty píčo, a tohle ale zvládnu, to je zajímavý. Dobrý level up. Juuu! 150, 4 sejvovice. Pečená kachna. Slanu, beru všechnu. Třeba nějaký pivo, ať se taky trošku ožeru po cestě. 4 piva. Pak klíče nepotřebuju. Dobrý lockpicking, píčo, tady jsem se teda docela udělal. Teda tady se mi líbilo. Če, víte proč vás hostinský učí dovednost sekera? Protože vám to dá na sekeru. Chápete? Hospodský, který mu zázrakem zmizely itemy z kapsy. Ne asi. A ty sejvovice jsou nice? Já se tady vyspím. Když už tady jsem, tak si ještě vylockpikuju pár truhliček. Víte, co je zajímavý, v té hře nejsou žádný kola. Ty píčo, to je kvůli Vávrové ideologii.
byla tam knížka. A tu, co už jsem čet, ne? Jaká knížka? Jo, jako v těch věcech, co prodává. Ty zmrde! Tady má být ta vysloužilá děvka, její quest. Jo, jo, jo. To tady je u brány, no. Dnes mě nic nesere. Že dneska, ne, dneska není šance, byste mě nasrali, OK? Tak, tady bydlím. Tohle je můj kryb. Židoslavice čekaj. To není oficiální název toho questu. Tak, stačí čekat do pěti. Stejně jdu vymlátit ten kemp. Susuke, dík za 18, Mayday V, dík za 22, děkuju ti kamaráde, Onda je dík za 4 roky savu, Xaxe dík za 2 měsíce, Big Bad Wolf dík za 29 měsíců, Aaron dík za 13, děkuju ti. Ty vole, to je teprve 10 večer, chat, nevíte, čím by to mohlo být? Mně přijde, že reálně už streamujeme třeba prostě přes 4 hodiny. Je to nějaký posun času, nebo? Jak si zlepším kvalitu lůžka, mám všude 50, tak nespí ty vole na hnoji. Navíc tam je perk, že čte, že když čteš, tak máš potom pohodlný zadek. Takže máš to, získáváš goodies. Tak, dáme si chleba. Pečenou kachínku. Do prdele, já se přejedl. Teď jsem tlustej. OK, teďko rovně doprava a tam už bude pak ten kemp, rozumím. Počkej, cože, tohle už je to rozpůlení. Tak doprava teďko. Pes nežere nebo co? Můj ne. Kdyby někdy měl být ten kemp, čen? Pse! Knoze! Koukej, co bude to ňam. Jaký DLC se vyplatí koupit? KDC? Všechny. Protože je to česká hra, seš na Čech, ne? Už to mají dubbing, ty vole, tak to koukej podpořit, do prdele, jak tu dvojku neudělaj. Jsem přijel moc brzo do hajzlu, co tady je? Lesní zahrádka? Nepovídej, vole. Kostivál a kozlík. Lesní zahrádka je tady, aha, takže ten kemp je ještě dál. Co když jsem z Kanady? Do prdele z Kanadu. Židoslavice jsou zaniklá vesnice v současném okrese Praha Východ, ale ne. Jste tady přijednou za skálu, kurva. Ty vlete ten kemp na těch skalkách, že? Já si ještě hodinu počkám, protože takhle uvidím píču. Já myslím, že je vypálili. Židoslavice? Ne. Ale Hitler snídal nad jejich mapou a omylem si je podrobil. Tak, já si dám pivo, ať se mi neklepe ruka. Hail to the king, baby. Ty čuráku. Stávejte, dementi. Do píči.
s ním málem schodil. Co? OK. Dobře, já, taková trefa. Tak pojď, zmrde. Jdem si to rozdat. Bude to žhavé. Proč mám meč, ty vole, ten je mi k hovnu. Dej mi radši to válečný kladivo. Proč nedávám perfect perry? Co je, ty vole? No proto, kurva. Ten šel hodně rychle. Nerozumím ti, zmrde, můžeš mluvit česky, prosím tě? Nahoď a fazbo. To je skvělý. Hele, hoši, bacha, jo, abych taky mohl spadnout z té skály, to byste nechtěli, že? Ty kokote, pojď sem. Moment, zdrá mi, kámoš. Zabij ho! To je ono, pojď. Dej mu pse. Už mě dohnali pse. Ty vole, jak se vždycky zdávají a ty nemáš šanci stihnout dodělat, protože prostě... Dobře, pes. Mrtvej. Easy one shot. Ten pes ho reálně one shotnul. Ty tady takhle vrčíš? Jo, to je na něj. Ty... Kámo! OK, dede, tohle z toho ty vole mlácení, prostě, aby se ho popravil, je tak idiotský. Do píči, je to kvůli tomu, že jsem tlustej. Dobrý, už jsem ho srazil. Tak, ucho zabitýho kumána, to si beru. Jsem se předle, kde jmen, teďko nemůžu ani sprintit za prostě kumánama, abych je tady pobil. Bo jsem obézní. Hele, kde jsem zabil toho šéfa? Turnaj nestihneš? A? Výborně, měl sebe dva kroše. Ale stříbrný ostrůj, tak tím to docela savenu. Tak, kde to má? Počkej, ještě se opravím. To je v prdeli. Krása. Ostruhy stříbrné. Ty se prodaj. Přilbice kumánského šéfa, to se předá. Kdo odkupuje ty uši? Diviš nebo Bořek, podle toho tam. Bořek a ještě ten, co tě učí šermovat, protože tím potvrzuješ, že jsi vymítil zločin. Takže Bernard nebo Bořek, podle toho, pro koho děláš quest. Já se vsadím, že ten jeden se doslova vrátil do toho kempu. Pes vrčí, takže tady někde je. Kde je Fido? Kde ten pes vrčí? Je tu někde dole? Čas, to je nejvíc easy kill v historii Kingdom Come. Jeden pes. Ale do píči. Ten druhý pes. Pojď sem, mám pro tebe mňamku. Koukej, co to bude to... Tady, dej si zaječí maso. Wakey, wakey! Eggs and bakey! Tak, hotovo. Nějaký boost za krmení psa? No... Lojalita ti jde nahoru.
ti jebe, kámo, hodně těžká prostě truhla v kempu zasranejch kumánů. Já jsem tak nasranej, že bych si klidně teď vypil toho ticho šlápka jen proto, abych ty vole tu hru, teda tu truhu lockpicknul. Počkáme tady 2 hodiny. Jestli přijde ještě ten jeden, co utekl. Nemám ten perk, co mi na alkohol dá každý zámek. Já nechci být alkoholik. Jú, jak tu spinka. No, ten kemp máme každopádně hotový. Takže teď to na Tumblerku oznámíme. Aha. Hail to the king, baby. No, jak já si aspoň zalovím lukem, než mi přijde kůň. Čerek dobrý, síla plus i lov plus, let's go! Konečně můžu mít lepší zbraň. Let's go, chat. Jste nejvíc orgazmický pocit, když ti cinknou 2 perky naraz. Hail to the king, baby. Tady pejsku. Koukej, co tu bude. Už jde kůň. Ty pičo, cinknulo mi obojí, no to je slast. Tak, co máme dobrýho? Mezek 3, o 25% liber více. Nice. Tak, a tady lov, co můžeme dělat? Zálesák. V lese se tvá nápadnost a viditelnost výrazně snižuje. Hodí se při lovu lidí. Při lovu lidí? Ano. Jsem predátor této džungle, ty sračko. Tak, teď mám sílu 10 i s tím zmenšením, že jo? Charakterovým, jo. Což znamená, že si můžu vzít těžké válečné kladivo. Takže zvyšujeme damage. Celokovové válečné kladivo, které se nezastaví před žádným pancířem a v rukou silného bojovníka budí respekt na bojišti. Hell yeah. Teď právě jsem upgradenul svůj emote. Mlácení na zemi. Těch nebohých borců, co se vzdávají. Klapku, díky za 46, děkuju, Kervine, děkuju ti za 7, Bachratý Bohouš, díky za 10 měsíců, Deadly, díky za 100, XDDDDDDD a odkaz na klip. Če, je to funny, protože je to nahlas. Smějte se. On trénuje na Deep Throat. Ty srnky, kámo, reálně ty vole, i když máš zálesáka, smrát všechno, ty srnky prostě vědějí, že se blížíš. Konečně jsem dobrý. To je kámen. Přijel mezi oči, chat. Dělám tady pitlačinu. Tamhle srnečka, vítej. Vítej, chat. Myslím, že to dostane mezi oči. Píčo, kdo říká, že jsem špatný lukostřelec z této videohře? Kamo, a to ani nemám ten perk, ty vole, že když si dám pivo, tak střílím ještě líp. Lukostřelba 7. Ačkej, když tam pošlu Pivsona, tak měl mít lukostřelbu ještě 7 plus, ne? A bych se musel trošku opít. Což jedno pivo mě nedostane, ty vole, to mě nevopije. Do hajzlu! A počkej, už jsem lehce napitej. Lukostřelba 7 plus 2, nice. Teďko se mi neklepe ruka, plus mám ještě 2 body v lukostřelbě navíc. Takže teď. Headshoty only, chat. Podle mě ten perk píčovina, nefunguje to. Podle mě to nestihli prostě akorát pečnout. Ty kokot, to je skvělej perk. Ještě si dej cígo, že tady není žádný perk, že když si dáte cígo, tak míříte líp. OK, tak to se zaseklo velice divně, tenhle ten šíp. Če, jak si bavíte dnešní stream? Užíváte si tady ten cozy ass dlouhý stream? Kingdom Come naplněný?
Kdo se baví, by měl napsat smiley face plus poslat svoje životní úspory. Kdo se nebaví, by mi měl refundnout všechny donaty a zhejtit mě online. Už jsem si stihl vyhonit. Dobrý čet, ale jakoby na to jsem se neptal, že? Krávo, tamhle big game. Vidíš tu big game, jak tam dole běží? Vidíš ty wild, vidíš ten game? Ty pičo, to bych rád, bych ulovil, to bych ulovil. Co je to tady za kemp? Kurva, kumáni, chat. Kumáni. Co je ty pič? Jdu na ně. Tohle ten stream jak funny, jsem musel dát. Reaguji vtipné. Jo, tak to je nice. Ty lesy jsou absolutně skvělý v té hře. Jo. Jsou tady kumáni. Užívám si ten vibe pro 2016 od streamu od 5. Co to je za píčovinu? Doslova v roce 2016 jsem zapínal stream 8 v 8 a vypínal ho ve 12. Vyloženě v roce 2016 byly průměrně 4-hodinový streamy. Čet, ale ta vaše falešná nostalgie mě normálně asi ty vole sklátí. Nikdy jsem nezapínal streamy v 5, ty vole, dlouhodobě jebe vám na kebulu. Ty píčo, já ho zabil na jeden šíp. Ty kokot, já jsem zabil i toho psa. A teď ještě vyzkouším ten novej palcát. No, co ti jebe ten píše? Ale ne. Kolik jich tu najednou je? Svině kumánský se zase rozmnožují během fajtu. Já, o co jsem mu to jako zaseknulo? Uhni pse, teď tady fajtím. To je sračka. Ale hovno! Nice one. Dobrý, aspoň dual hit. Pěkně po palici. Pičo, ještě jsou 4, prostě oni se jenom mají násoby. Pěkně přes hlavu, hajzle. Jak to, že tohle nebyl hit? Já ti říkám, ty vole, tadyhle ten, to je jak For Honor, bad chest, holy chest. Vím, že se zdává, to bych měl zabít. On prostě vykrvácel. Ty kokot, vidíš, jak jsem ho dojebal? Ok, nebo udělal animaci, když vyloženě je tady fighting. To je asi trošku nefér. Respektive zbytečný flex. Ořechu! Moje perfektní pery jsou totální top tier, tak to už je jaký v píči. Ještě posledního. Pojď ořech, roztrej ho do sraček. Přímo mezi oči. Musím víc útočit, ať se mi nabuduje síla. I kdyby mu to mělo tady zjebat jenom ten shield, tak potřebuji pořádně do něj. Na pasovek! Lampas! Kurva. Ten se má dobrý plát, ten rudej, ten vidím, tyhle to je. Dík ořechu, jo. Tak, to by bylo. 84 HP, decent. Si prostě schrupnul, on je, a to je, že ti dojde stamina uprostřed fightu a ti to prostě vypne. Co dějí profesionálním boxerům. Nice. Údržba nový perk, ty vole, hovno. Třeba udržbu 12, to je docela dope.
Tak, co máme novýho? Údržbář. Věci, které máš na sobě, se opotřebávají o 15% méně. Nice. Kovářův syn. Zbraně opravené soupravu kovářského nařadí budou mít silnější útok, dokud se příliš nepoškodí. Co ti jebe? Do píči, jsem si ten perk měl dát až teď. Ty už to mám opravený. Škoda. Sekera kumánská, to bude stát za hovno, že? Ukaž mi tu jeho zbroj. No jo, brigantina milánská zbarvená, 2 litry plus ostruhy, 2 litry plus 700 plus 700 plus ještě masky. To se nepotřebuju. OP perk je Chain Strike. Ty už unesu 166, protože jsem si dal ten ještě perk, že? Nemá lepší Hauberk? Možná. Ha? Co je ty píčo? Co sem lezeš? Pojď sem. Tak. Měl kostku hrací. Hovno, hovno. Tak tu potřebuju. Lolololololololo. Če, co kdybych v březnu dal celou Mass Effect trilogii s češtinou? Názory? Já sem chodím už od doby, kdy jsi dělal ranní streamy, tehdy jsi byl vtipnější a všechno bylo celkově lepší. Jasně, chat, ranní streamy, tak teď už reálně jste v realmu absolutní neuvěřitelnosti. Nikdo neměl žádnou hrací kostku. S Kumano ani nepadá hrací kostka, oni podle mě ani neumějí hrát kostky, ne? Teď žádná není. Bait it. Drž tu obu. Knížka tam je, jasně, čo je to tam účetní knížka vaší mámy, možná tak. Kokoti. Tak, to dáme na psa, teda na koně, tohle taky, tu už máme nějaký extra cash, to je docela nice. Sekera kumánská je sračka, váleční kladivo funguje skvěle. Tak, jdeme se ještě podívat do kempu, co tam mají dobrýho. Tak docela pěkný, udělali jsme double camp. Dějili mi obřízky a pak si z toho udělali funny masku. Skvělý. Skvělý. Ty vole, to má je... To jde lootnout first try, ale je tam prostě a jednoduše. Samý jenom jejich posraný trenky. Nic jiného tam není. Jenom připosraný trenažéry. Tak, odjíždíme. Vidím zajíce. Hail to the king, baby. 2020 si streamoval Warzone v 5 ráno. Určitě jsem v 5 ráno začínal ten stream. Aha. Věci. Tak, zafajtili jsme, byla prdel a všechno. Teď je čas odjet. Nenos mi to. Kde Čo, já mám dotaz, kde teď kurva jsem? Já si nepamatuju, kde jsem... Tadyhle jsem byl, že jo? Tady jsem je fajtil. Že bych měl vědět někde u Tumblerka brzy. Yeah. Přibyslavice mají být už hotový, však teďko, hele, dojedu do Tanberka a uvidíme. Yeah. Smírčí kříž, nový bod odhalen. Já jsem podle mě teď tady, jo. Teď jsem odhalil tenhle smírčí kříž, takže musíme prudce doleva nahoru. Yeah. A dojedeme na Tanberk. Odevzdáme uši a zeptáme se. Budeš dáme šínská uši? Budeš dáme měkká uši? A pak mě někdo obviní z toho, že dělám masoskoček. Troufalec? Co? Co jsem jako ukradl?
Proč mám charisma jenom 17, do prdele? Aha, protože jsem nebyl šukat. Nebyl? Ty vole, nevím. Asi nejsem umytej. Charisma 19, dobré, to je lepší. What the f- kolik najednou najelo těch alertů, zbláznili se ty stream elements. Zdej se! Tak jo! Horušil. Jebnulo tím stream elements. Tohle si budeš určitě pamatovat. Fakt super, ty vole, dobrá služba. Protože to už vyžehlíš jenom pořádným balíkem. Pořádným balíkem? 60 grošů, když mám 28 tisíc u sebe. Zdravím, moje první dono, užívej tuhle super hru. Takhle by ses neměl. A to... Tak, vymluveno. Kolik mám vůbec výřečnost? 8 plus 2? A moc nejde nahoru. Tondo, dík za stovečku, děkuju ti kamaráde, za Kiliáše, Letroxík za 7, Lukášík za 5, Kojašík za 3, Gatsby, děkuju ti za 38 měsíců. Rádio teďko není, teďko odezdávám. Počkej moment, Bořek je tady, ne? Záleží kolik je hodin, a stopro už tady bude. Božku! Kde je Bořek? Hail to the king, baby. Bořek je na hradě? Nebo ona si bude čekat někde na ten quest s Přibyslavicima, ne? Hail to the king, baby. Je poledne, tak jedině, že by šel na snack. Jasně, že jo. Pozdrav, pánbu. Pozdrav pánbu, Ježíši. Mám nějaký trofeje. Ukaž. Zasloužili si to, parchanti. Postaral jsem se o ten tábor. Máš důkaz? Tady je. No vida, to je dobrá zpráva. Dostal jsem další hlášení. Dobře, podívám se tam. Měj se pěkně. Zdař Bůh, co potřebuješ? Hail to the king, baby. DLC, co se bude dít s Přibyslavicemi? Můžu pomoct, pane diviši? Slyšel jsem, že se v Přibyslavicích něco děje. Jindro, jdeš zrovna vhod. Těch mu dá ty uřezaný uši, když všichni obě dvaj. Tak jo, sorry, ale musí na to mít žaludek. Lokátor? Zakladatel osad. Dal jsem mu za úkol zhodnotit, jak to tam teď vypadá a jestli tam můžeme začít stavět. Chceš nechat ves znovu osídlit? Ano. A proč zrovna Přibyslavice? Protože od té doby, co to tam Havel Medek před lety splundroval, leží ladem a chátrá. A to je na čase změnit. Už by měly být bezpečné. Tu chátru jsme v bitvě rozdrtili. Ano, právě proto jsem tam poslal svého lokátora. Líny obědvali, čekali na ty uši, jíst budou až teď. Čet vám to jebe. No, můžu se po něm podívat. Dobrý nápad. Nejspíš se jen zdržel, ale budu rád, když to... Ztracen v lesích? Tak jsem se ztratil! Kolik takovýhle basic ass dialogy dávají do výřečnosti? O, něco málo. Štěpánka čeká na týho Fimfulína. Udělej loot beden, než osvobodíš lokátora. Jak loot beden? Velitel tábora, najdi Divišova lokátora. To jsem tam poslal Zdeňka Hřiba, aby tam vyměřil cyklopruh. No prostě ten loot beden. Úžasný chat, co kdybyste mi dali nějakou zasranou radu? Víte co? Chat, víte co? Já si jdu zašukat. S tím vědomím, že vy si tady ten luxus nemůžete momentálně dopřát. No, hajzlové, přesně tak. Pošli tam Schillerovou se spacákem. Vybudují tam socialistický ráj. Čet, ale jo, jakoby vaše rady jsou absolutně otřesný. Chtěl bych využít... A co by si... Potřeb... Samozřejmě. Tolik za... A... Nedám za to 40, mám u sebe jenom 28 tisíc, pojďme dát 32,5.
Tak 33. No vidí. Tak 34. Těch peněz určitě... Už bo... To je ono. Zaxis, dík za 43 měsíců, Anderoid, děkuju za 7, Gravy, dík za 15, dík moc chat za všechny vaše subs, resubs, I donos. Chat jako sorry, ale ani jedna z těch lázem nic nevypadá jako ty dvě holky z Atomic Heart, takže jsem stejně prostě zklamaný a vůbec nejsem zrušen. Ale co se dá dělat, no? Pozor. Hele, mimochodem nemá ona něco, co bych mohl koupit, nějakou dobrou knihu? Například. Tak ti dopadí. Chtěl bys mít radši koule na bradě? Nebo vagíny místo uší? Pípo Happy. Ty vole, to po každý, co bych se chtěl podovat za uchem, jak se omlem vyprstím, to je celá blbý, že? Vidíš, kdy Vojto právě přišla na stream moje máma a dala mi páskem, protože si dělám na erotický film. Tak ještě ti nedala se páskem, protože si děláš na nějakýho homouše. Máš v té hře víc sexu než v IRL, protože tady trvá 2 minuty a stačí za něj zaplatit 34 korun. Já si myslím, že to je celkem jako, obvious. Kolik budou v Přibyslavicích stát papriky? Míň než za Fialy! A za Petra Pavla, to si pamatujte! Ty píčo, jaký big dick dono. Dělej. To je frajer. Nejde tady prostě nějaká bába kořenářka mimochodem? Jo, ona je tady. Musela jít doprava, prudce. To je debil, no tak to jsem neviděl. Já ji zkusím najít. Svarta jedině co? No tomu je teda. Myslím, že je tady. Zastav to a dělej. Hovno. Není mu nic, vole. Je mu hodně. Hovno. Chuté, víš, je to jako sem do píči. Jumpoval, vole. Tak nic, vole, nenašel jsem jí. Kde je ta bába? Ten bude rozlámaný jako svině. Když se podělí ta vejška. Tak počkej, a ještě začalo vcát. Díky, Z2 pro nás psi. Odbočka je hned za barákem. Tady let's bydlí, už to mám. Dekop, děkuju za 2500 korun českých, nové top dono, děkuju ti šéfe. Za podporu streamoše, takovouhle velkou částkou. Díky ti, příteli. Jsi velký frajer. Ahojda! Byl jsem u sabatu těch ženských. A jak to dopadlo? Dělali tam takovej bordel, že si je dřevorubci spletli s čarodějnicema a chtěli je zabít. Ježíši Kriste, a jak to skončilo? Pobil jsem je. Pobil? Svatý rány. Zamordoval s chlapy, co tam vdrhli, protože slyšeli kravál? Neměl jsem na výběr. Chtěli pobít čarodějnice a nedalo se s nima mluvit. Mrzí mě to. Reálně tato mi se nejde vyhrát, chat. Ty víš, že jsem nemyslela nic zlýho. Odpust mi mý hříchy a slituj se nade mnou v hodině poslední. A ty radši běž pryč. Si děláš prdelné, bábo. Naučila bys mě něco? Ale jistě. Rád bych si procvičil. Jdeme si vylevlit bylinkářství. Hardcore modu, ve kterém se hráčova pozice nezobrazuje na mapě, je možné si svou polohu zkontrolovat odhozením ptačí klece z questu Slavíci, která na mapu umístí značku. Jo, to jo, ale to je trapnej abusing. Co mi vůbec nelíbí. Já používám mozek. Není? Abych zjistil, jaká je moje pozice. Tím? No... Ale já bych od ní chtěl koupit ticho šlápka a pak půjdu zase. Co má dobrýho? Kůže jenom, tady si to můžu uvařit. Máš perk poslední nabídka? Mám no. Člověk používá jenom 10 ty pičo, to je receptu. Trávy a byliny 3.
Naučná kniha o bylinkářství, to bych si docela přečet. Ticho šlápek, mrda vole, to je ono. 10 minut zrušuje plížení, kapsářství, vylamování zámků, to potřebuju. Zbytek je asi OK. Pojďme probrat tu cenu. No ne, dáš mi za to, dám za to 570. Ty seš teda z houba, to dáš do kempu a otrávíš je. Dobře tedy. 600. Teď potřebuji ty prachy zpátky. Určitě je má, že, čet? Jak jenom 200? Má je v truhle? Já si myslím, že ne. Nemá. Pohoda, ale tak 200, ty vole, to jsem furt koupil za 400. Bábo, já si sednu vedle a budu číst, nevá? Babi, nevá? Nevá. Tak jo, jdu na to. Myslím, že se mi ta kniha nerozmočí. Na základě mnoha ohlasů obsahuje tato kniha 100 stránkovou pasáž věnovanou výhradně fenoménu kopřiv. Ještě má někde jinde truhlu. Ale. Hail to the king, baby. Až se dostaneš do převyslejc osobození lokátora, ve spodním táboře je bedna, je tam 2900 čípů a každý je za 2 goldy. Když to uděláš, než osobíš lokátora, můžeš si je vzít, když bude bedna otevřená. Když to uděláš pak, bude to ukradený zboží. A tak stejně 2900 čípů, kde se s tím má kurva tahat. Bylinkářství jde nahoru, ani ne o level. Škoda. Tak, teď by bylo dobrý se vyspat. Tady tam nechci jít úplně v noci hledat toho idiota. Haló? Zajíc. Lukostřelba level up. Easy chat, easy. Tak, jedeme zpátky. Já to najdu. Najdu to i toho lokátora, klidně to vyfajtím ve tmě, není vůbec žádný problém, že? Však jsem mistr gameplaye. Ty kokot, já nic nevidím. Jestli tady bude zase nějaký gigafight po cestě, tak už mě fakt jebne, ty vole, ta cesta prostě. Do těch Přibyslavy, to je vždycky dobrodružba. Teď už jsou vymlácený, jak určitě tady na zmrda, nikdo nebude. Nevidím, mohl by tu pochodeň někdo udělat světlejší. To. Kde to jsem? Nehoda! Kam jsem to zabočil? Jak jsem se sem kurva dostal? Abych mohl opustit kraj, potřebuju svolení pana Racka. To si děláš prdel, ne? Počkej, jak opustit kraj? Kdy to do prdele sem, ta Nehoda je tady, vole? Proč bych opouštěl kraj? Aha, já jsem ta... Co? Jak jsem se sem dostal do prdele, když jsem jel perfektně podle mapy. Ještě jeden krok a budu nejdál od kraje, co jsem kdy byl, pane Frodo. Kamo, tahle pasta.
Nejlepší je ten mím, ty vole. Jak je celý pán prstenů film, ale pokaždý, co sám udělá krok v tom filmu od kraje, tak se přehraje ta scéna, že ještě jeden krok a bude to nejdál od kraje, co kdy byl. Ten sestřih má asi jako 7 hodin reálně, oproti tomu 3-hodinovému filmu. Na YouTube to mělo snad 5 milionů views, než to strajknuli. Kde to kurva jsem? Ty vole, já jsem v Přibyslavicích. No jo, ale je tady tma, já nic nevidím, do prdele. Haló? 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 Mrdám na to, najdu lokátora jindy, vole. Ty, ale dá se tady lockpikovat, to je zvláštní, jsem to dělal, když jsme to dobývali. Proč jde všechno najednou lockpiknout, chat? Máte někdo nějakou teorii? V jednom stanu je truhla, kde jsou všechny meče z bitvy. Wow. Lokátor je nahoře. Jo, to jo, já ho nechám nejdřív. Já se nejdřív vyspím a pak mu půjdu pomoct. Zlatoslav Lokátor. Skvělý chat. Jdu spát. Shirley, nebude vadit, že nespím na svý posteli a neportne mě to někam do prdele za Přibyslavice. Kvalita lůžka 30%, ty vole, tam bych se nevyspal, by mě akorát boleli záda.